den, já se jmenuji Dominika Pašková a jsem manažerkou Perfect Word, jazykovky se srdcem. Vítám vás u dnešního videotypu, kde se podíváme na velmi známé anglické slovíčko like, které možná znáte z Facebooku jako líbit se, proto jsem tady také nakreslila tento zdvižený palec, který vždycky používáme, pokud se nám tam něco líbí. Anglické like ovšem nemusí znamenat pouze líbit se, ale také mít rád. Možná znáte oba významy, a my se ale dnes podíváme na ten líbit se. Protože v češtině se nepoužívá líbit se úplně stejně jako v angličtině a rozdíl mezi překladem je relativně velký. Takže pojďme se podívat na to, jak v něm nechybovat a používat jej správně. Máme tady jednu příkladovou větu a to je tvoje fotka se mi líbí. Tato věta je relativně jednoduchá. Pokud bychom ji překládali do angličtiny úplně přesně tak, jak jsme zvyklí, takže začínáme podmětem a tak dál, tak by ale byla špatně. Pokud bychom totiž tuto větu přeložili jako your photo likes me, tedy úplně hezky po pořádku, jak to ale v angličtině opravdu často bývá, začíná se podmětem, pak je sloveso, pak je předmět a tak dál, bylo by to bohužel špatně. Toto není správně. Protože slovíčko like ve všech svých větách prohazuje v angličtině český podmět s předmětem. Pojďme si trošku vysvětlit, co to znamená. Podmět věty tvoje fotka se mi líbí je kdo, co, tvoje fotka. To je podmět. Komu se ta fotka líbí? Třetí pád je mně. To je předmět. A pokud chceme tuto větu správně přeložit do angličtiny, musíme tento podmět a tento předmět prohodit tak, aby předmět byl podmětem a naopak. Takže věta tvoje fotka se mi líbí správně anglicky vypadá I like your photo. Tedy doslova já mám rád tvoji fotku, ale v druhém významu tvoje fotka se mi líbí. Takže nikoli, že podmět bude ten stejný jako v češtině, bohužel ne, ale předmět je podmětem. Takže I like your photo znamená tvoje fotka se mi líbí. Pojďme se podívat na další příklad. Máme tady Marušku, Mary, a Petra, Petra. Maruška je velice krásná, jak můžete vidět, má krásné dlouhé vlasy a Petr je obyčejný kluk, takže kdo se asi komu líbí? Ano, přesně tak, Maruška se líbí Petrovi. Takže Petr si na Marušku myslí a Maruška se líbí Petrovi. A pokud tuto větu chceme přeložit správně do angličtiny, nemůžeme začínat slovem Maruška. Protože Maruška se líbí Petrovi, Maruška je podmět a ta musí být v angličtině na konci. To znamená, že naše věta Maruška se líbí Petrovi bude v angličtině správně Peter likes Mary. Doslova, Petr má rád Marušku. A nebo Maruška se líbí Petrovi. Doufám, že už je to jasné po té, co jsem tady udělala takový krátký výklad. A pojďme se podívat na poslední větu, kterou byste možná někdy mohli říct i vy. A to je I like English. I like English znamená mně se líbí angličtina. Nebo angličtina se mi líbí. Tak doufám, že už je to trošku jasnější, ale ještě jednou se pro jistotu mrkneme na ty správné věty. Takže první věta. I like your photo. Mně se líbí tvoje fotka. Další věta. Peter likes Mary. Petrovi se líbí Maruška. Nebo Maruška se líbí Petrovi. A poslední věta. I like English. Angličtina se mi líbí. Nebo mně se líbí angličtina. Takže si zkuste pamatovat, že pokud budete používat v angličtině slovíčko like ve významu líbit se, musíte vždycky český předmět dávat jako anglický podmět. A budete to mít vždycky správně. Mějte se krásně a budu se těšit u dalšího videotypu. Naschledanou.